Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, u dalšího komentovaného replaye a tentokrát to bude opět bitva se Super Conquerorem. Britským kolektorským desítkovým těžkým tankem, který dostává teďka poslední dobou docela buffy. Dostal buffy, dostal buffy věže, vlastně armor takhle kolem mantletu. V příštím peči má dostat buffy armor na turetringu, což je fakt super. A tenhle ten stroj je Prostě, naprosto, naprosto úžasný a skvělý. Hodně lidí ho nemá rádo, a tím důvodem, proč ho hodně lidí nemá rádo, tak je to dělo. Uh, protože to dělo. Uh, Lidi říkají, že ten gun handling je prostě strašný, s čímž napůl tak jako souhlasím. Rozhodně ten gun, gun handling není nějak úplně skvělý, dá se to přirovnat třeba k nějaký IS-7 nebo něčemu takovému. Ale když se naučíte. Uh, s tím dělem hrát a naučíte se counterovat to, že má ten tank velký rozptyl při pohybu, což si vysvětlíme tady v tom videu, jak se to, jak se to dělá, tak si ho strašně užijete, protože tenhle ten tank je prostě ideální, perfektní hevina. Jste docela slušně pohyblivý, 35 maximálka nebo něco takového. Máte úplně nesmyslně dobrý pancíř. Na věži, na věži vlastně jediný místo, kam jdete nějak jako probít, tak je, pardon, tak je kopulka, a s tím, že potřebujete trefit přesně tady ten prostředek. A potom, když máte hodně velkou peně, tak právě tu retring a kolem mantletu případně, když máte fakt hodně, hodně velkou peně a Super Kongu vám trochu natočí věž, tak jsem takhle do těch líček, kde je ale všem Space Armor, takže uh, o to tvrdší to je. Tohle tak ke všemu má Space Armor Upper Plate, což je vidět tadyhle, že tady máte prostě představný přestav, plátek na tom vrchním plátu, takže vrchní plát úplně skvěle bouncuje a tenhle takhle ještě ke všemu Armor na bocích, takže se s ním dá úplně bez problémů sidescrapovat, jeden z mála briských tanků, s kterým se dá fakt efektivně sidescrapovat. Další výhodou, dosa slušný DPM, 8,5 vteřiny reload, 10 stupňů gun deprese, pene stejná jako u EVBčka, takže docela trošku, trošičku slabší, slabší CRK, ale není to nic, čím by se jako nedalo hrát. A ten tak je prostě hrozně kladivo. Pravděpodobně jste viděli uh, moji 8,5 tisícovou bitvu s letím tankem. Pokud ne, tak vám teďka vyjede karta vpravo nahoře. Že byla moje nejlepší bitva se vlastně nejlepší bitva za rok 2020. bylo to právě s tím letím tankem. A tohle to bude právě. Další ukázka síle síly tohoto tanku. Ještě bych málem zapomněl, tenhle ten tak má hečka, uh, britský hešek, který mají, nebyl se 120 mm pene a uh, 515 alfu, to znamená, že hajrolujete úplně nesmysly, 644 vykřičník a hečka, nebo takhle, používat hečka je jedna z důležitých věcí při hraní tady toho tanku. Uh, mimochodem, v bitvě mám svíta, tahle bitva byla hra na streamu, jako v podstatě všechny, já off stream v podstatě vůbec nehraju uh, a bude to docela zajímavá ukázka toho, tady jsem mu skenoval, kámo jeho bude to docela zajímavá ukázka toho, jak prostě vám stačí dva unikum hráči, v podstatě tady to bylo i bez chaty, abyste naprosto jako vyhráli bitvu. No, uh, rozhodl jsem se na této tý mapě doprava, protože tady v tom parku se dá úplně skvěle využívat právě všechny ty uh, vlastnosti pancíře, to znamená, máte tady halda, můžete tady sidescrapovat, uh, Můžete tady napadat tanky do boku, tím pádem hečkovat a je tohle prostě taková super pozice, upřímně nem nemám moc s tím super kongem moc rád jezdit na nájezdy. No objevil se tady hnedka padebéčko, takže uh, tady budeme mlátit padebéčko, uh, přijíždí sem ještě stára a uh, krán, takže bude bez problému, já jsem si tady trekl to béčko a teďka uh, krán píkuje s pozarou. Já se to trekuju, měřím mu uh, na se svítem na soustřel, jsme mu dali skoro jedenáctovek, takže úplně bez problému a teďka si všimněte, že už teď mám nabitý héčko a čekal jsem si, až mi pade Bčko, až se mi natočí, abych Uh, abych mu mohl probít to hečko, takže úplně super Tady úplně bez problémů rána do uh, krana Doufám, že ho někdo brzo dopne stára vystřelená Tadyhle jsem bohužel dostal uh, druhou od toho krana A objevil se tady Horina a foch. a v tu chvíli Protože já jsem, já jsem nevěděl, že tady jsou A já jsem teďka chtěl pušnout takhle dopředu na tu stáru A já se tady objevili prostě dvě TRčka Takže uh, já jsem dopl toho krana a schovávám se, schovávám se tady za letím sloupem, tady za letím sloupem, aby na mě nemohla ta horina. A pokusím se jí tady nějak vyfajtit. Uh, budu se jí tady snažit nějak sidescrabovat, což se mi daří. Uh, budu jí tady prostě dávat, dávat rány. Uh, on se mi teďka natočí, otočí a... Nepohrdnu. 564 hečkem... Opět rána úplně strašná, no a já už mám 2900 damage a ještě mají pět tanků na živu. A jak jsem říkal, že se musíte naučit uh, counterovat to špatné chování toho děla, tak to se dělá následovně. Uh, případně na streamech uh, se pokuste tady tu taktiku, nebo respektive mechaniku odkoukat. Uh, vlastně, vy když jedete, jako... V mém případě tači prostě máte palec nahoru a jedete, tak ten tank vám jakoby zrychluje a zvětšuje se vám kruh. Ale když třeba uh, chcete píknout poza nějaký orou, já přemýšlím, jestli to tady teďka bude, bude, bude nějak někde vidět, podle mě teďka, ne, teďka ne. Uh, každopádně, co chci prostě říct, vy, když začnete vynechávat jakoby plyn, v úzovkách plyn, pokud hrajete na kompu, tak začnete jakoby tapovat dvojitý V, případně na tači začnete tapovat joystick, tak vy jakoby začnete zpomalovat, protože přerušovaně jakoby dáváte plyn. A v tuhle tu chvíli, když to děláte rychle, tak vy jakoby zpomalíte, nestratíte úplně rychlost, ale zpomalíte a tím, že zpomalíte, tak se vám začne ten kruh stahovat. Čím se daj, to je mechanika, kterou jsem se naučil, nebo všiml jsem si, že ji používám docela až nedávno, takže se vám pokouším tady předat takhle, takhle tímhletím způsobem se dá kamtrovat špatný gun handling, že prostě než píknete, tak začnete právě tím, touhletou tapovací mechanikou zpomalovat a ten kruh sám malinko zmenší, tím pádem pak vám zabere méně času, v, jakoby doměřit na full. Doufám, že to bylo pochopitelný jedeme dál. No, tak tadyhle, uh, Desara to nebude mít dobrý, svítí tam poslal vykřičníček za 800 a já to tady teda si ukradnu. Hečko, úplně bez problému, 549 a uh, tady bylo vtip, jak jsme se na něj vůbec prostě vysrali. Uh, tak jsem si řekl, OK, tak já ho teda dopnu. Uh, druhý kill, 4020 damage, no a pořád mají naživu ještě 6 tanků, takže let's go, mají full HP uh, Focha, full HP Bata a full HP, skoro full HP myšna. No, vidím, že Baťáček jede, Baťáček jede, Matáček je, jede, takže další, další hešík, půjč 545 a tadyhle klučina, klučina mě chtěl obět, já jsem si už začal uh, vlastně se otáčet tu vyží trošku dopředu a další prostě hečko, tentokrát vykřičníček za 644 a já jsem si Super Kongo extrémně oblíbil, uh, je to právě já celkově, já mám celkově fakt hodně rád britský tanky, díky tomu, že, nebo celkově tanky, které mají silný hečka, protože hečka vám dokážou udělat hrozně dobrý bitvy, když máte možnost ty hečka střílet, protože máte na najednou mnohem větší damage output a ty britský tanky, jak i děl, když mají na těch hečkách fakt obrovskou pené, tak můžete hečkat velmi často. A právě kombinace všech vlastností tady toho tanku, s tím, že ten tank má v 5, 7, 8 dostat ještě ten bufflet ring, tak je to fakt Ideální hevina, je to pro mě osobně teďka aktuálně, neříkám, že to je moje nej, nejoblíbenější hevina, to absolutně ne, jako padebečko, na padebečko, nedám jako o, zanevřít, ale je to asi jedna z nejpříjemnějších a nejpohodlnějších desítek na hraní, desítkovej hevy na hraní pro mě teďka aktuálně, já fakt když si chci, když si hrát a v, chci hrát prostě s tím, že chci dobrý bitvy, tak se vem Super Kongo, protože s tím tankem si ty dobrý bitvy jsou v podstatě na počkání. Stačí jenom trošku, trošku uh, u, toho, u toho přemýšlet, používat silní vlastnosti toho tanku a mít samozřejmě trošku štěstí na týmy. No, uh, dal jsem tady teda ránu myšnovi uh, Fošík jede, takže já mu tady dávám plně bez, bez problému ránu. No a teďka už mám pět 5900 a stále nekončíme. No až je tady ten myšny, který má prostě uh, 1900. Tady jsem ho bohužel no, to byla docela trošku smůla. teďka já doufám, že ti naši... Ho nestihnou nějak moc zmlátit. Protože uh, já teďka, kdybych se sfarmil to myšna, tak bych mohl mít přes 7000. Uh, Svítit mu dal teda ránu a mě naštěstí, mě naštěstí to vyšlo tak akorát, že já dopínám toho myšna, uh, celkový damage, teda na damage counteru 7073 kily a prostě já jsem v téhle bit bitvě jel prostě rovně. Já jsem jel rovně a chtěl jsem vám ukázat tady tu hru Uh, prostě Proto, abych vám demonstroval uh, Tak jak výkonnost toho tanku Že prostě Tohle to byla spíš jako taková ukázka pušovací bitvy uh, Pokud chodíte na streamy Případně pokud ne, tak napravte uh, tak tam prostě mám bitvy, kde na čtyři a půl tisíce a je to, je to fakt neskutečný držák. Rozhodně podívejte se na nějaký videa se Superkongem, mám jich tady na kanále už několik, mám, mám, mám tu nějaký streamy, takže doporučuju a pokud se někde objeví Superkong v shopu, tak doporučuji koupit všema, všema deseti, fakt to je jeden z nejlepších uh, desítkových kolektorů, který se dají koupit, pokud se bude dát koupit. Takže tak. Uh, takže to je konec tady bitvy. Uh, bude tam docela vtipný, vtipný výsledek. Uh, bude tam vtipná týmová tabulka. Bylo to teda MK High Caliber, uh, ale prostě my se měli se svítem v skoro 13 000 zemí v četě. Respektive, ne, právě že ani ne v četě, my jsme měli ve dvou vrstě uh, 13 000 zemí, uh, necelých 13 000 12800. 12 800. Takže zhruba takových 2700, 800 damage měl Zbytek enemy týmu. Takže uh, docela hezká, hez, hezký carry, hezký carry, uh, bylo tam skoro 17 base expů, 19, 19, 17 efektivita, 800 assist a je to je prémia, tak jsem, respektuje kolektor, který zarábá tak jsem zarobil docela pěkný peňáže. Takže tak. Um, takže tohle to by byl ten super Conqueror, je jenom, že ptáte se mě ve videích častokrát, jaký vybavení vozím na těch tankách, tak já vám tady můžu v rychlosti ukázat, jaký vybavení mám na super Conquerorovi. Ať uh, to máte všechno pohromadě. Takhle já vozím vybavení. Uh, doporučuji asi nějak tady tu, tady tu kombinaci. Tak jo, uh, já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud jo, budu moc rád, když ohnutíte video lajkem. Uh, do komentářů mi prosím napište, můžeme zase hrozně nějakou diskuzi o tom tanku, co si myslíte o Super Kongu, jestli to je podle vás dobrý, špatný tank, prostě co si o ně myslíte a budu rád, když se, když se vyjádříte. Moc krát děkuji všem členům za podporu mého kanálu. Je vás tady prostě zase skoro 160, což je úplně mindblowing číslo. Já vám za to hrozně moc děkuji. Pokud byste i vy ostatní chtěli podpořit můj kanál a si zatím zajímavý výhody tady na YouTube, tak rozhodně můžete v popisu naleznete odkaz. Uh, dozvíte se víc. Tak jo, moc krát vám děkuji ještě jednou za sledování. Mějte se pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se zase mějte. A podívejte se do popisku videa, kde naleznete odkaz na Instagram, a Discord, a i Gear, a všechno. Takže se Cześć.